To je ale macek, co? No budeť by ne. Když tenhle obrněný multimetr skrývá ve svých útrobách také termokameru. Dobrý den, jmenuji se Tomáš Krásenský a rád bych vám představil inovativní řešení 2 v 1, které zahrnuje kvalitní multimetr a termokameru. Samotný multimetr má všechny funkce běžné v této třídě a vyniká především odolnou konstrukcí, díky které se může pochlubit krytím IP65, tedy vysokou odolností proti vniknutí vody i pevných částic. Tak jako většina vyšších modelů od Worldcraftu dokáže měřit teplotu kontaktně pomocí čidla typu K, a to až do 1000 stupňů Celsia v závislosti na použité sondě. Ovšem jako první multimetr Worldcraft dovolí také bezkontaktní měření teploty pomocí termokamery. Proto disponuje barevným displejem, který má úhlopříčku 6 cm a rozlišení stejné jako teplotní senzor, tedy 80x80 bodů. Termokamera pracuje v rozsahu minus 20 až plus 260 stupňů Celsia. To je víc než dostatečný rozsah pro odhalování teplotních anomálií a problematických míst na vysokonapěťových zařízeních, například transformátorech, nebo u dílů, jako jsou pojistky, kabely, konektory a spínače. Kamera má zorný úhel 21 stupňů, nechybí automatické zaostřování a obnovovací frekvence je 50 Hz. Emisivita povrchu je nastavitelná od 1 po 99 setin. K zaměření slouží laser, který označí střed měřené plochy. Přístroj dovoluje měřit teplotu a současně přitom využívat také funkce multimetru. Snímky z termokamery můžete ukládat na paměťovou kartu. Na microSDčko lze také zapisovat elektrické veličiny měřené v nastavitelných intervalech a pak je zobrazit na displeji jako graf. Do třetice se prostřednictvím paměťové karty dá aktualizovat firmware přístroje. Přítomnost termokamery si vyžádala výkonný litiový akumulátor, který se nabíjí mimo multimetr. Aby vydržel v provozu co nejdéle, můžete využít automatické vypínání přístroje po 15, 30 nebo 60 minutách. Worldcraft VBM460 má ještě pár užitečných doplňkových funkcí. Disponuje možností bezkontaktního měření proudu pomocí externího klešťového adaptéru, a to až do 3000 Ampérů, a také funkcí NCV, tedy bezkontaktní detekcí střídavého napětí. K vyššímu pohodlí a bezpečnosti přispívá svítilna pro práci ve slabě osvětlených prostorách, dále poutko s magnetickým uchytem, anebo integrovaný stojánek a držáky měřících hrotů. Multimetr dostanete v robustním kufříku. O tomhle výjimečném přístroji by se dalo hovořit hodiny, proto si pozorně prostudujte návod k použití. Komplexní a velice přehledný manuál v češtině si můžete stáhnout přímo v e-shopu Konrad. Díky za zhlédnutí a chcete-li dostávat upozornění na všechny novinky ze světa elektroniky a techniky, přihlaste se prosím k jejich odběru na blogu Konrad.